sobie. 15-0. Tak 15 době, ačkoliv na světelné tabuli tady svítil a naskočil nejprve stav 0-30. Ten míč byl opět o něco málo delší, než bylo potřeba. 30-15. Toto už byl evidentní out. A Renata Voráčová získává vedení v gemu. Výhoda Wozniacka, tedy Agrofert Prostějov. No a tato výhoda znamená také matchball. A možnost třetího bodu. Hodnocení finále mezi Prostějovem a Přerovem. A možnost stanout ve vedení 3-0. No a dvojchybou se Renata Voráčová připravuje o naděje v zápase. Karolin Wozniacka tak potvrdila po vítězství 7-5 a 6-3 pozici favoritky a jako světová jednička dopomáhá vítězným singlem Prostějovu ke třetímu bodu v letošním finále a na kurtu číslo 2. Tam to zatím vypadá na jednoznačnou záležitost, protože Petra Kvitová zdolala Terezu Hladíkovou, nebo zdolala, spíše se hodí asi užít jiné sloveso, třeba smetla Terezu Hladíkovou 6-0, nadělila ji tedy Kanára a vede 1-0 na sety po teprve 20 minutách. Prostějov má tedy i na kurtu číslo 2 zaděláno na další bod. To už by byl
pořadí čtvrtý, no a pak by prostějovský titul mohl přinést třeba zápas Tomáše Berdycha s Lukášem Rosolem. Na ten budeme tedy zvědaví, protože by mohl být stěžejním zápasem dne. Karolina Wozniacká si tedy zpestřuje prostějovský kondiční a herní pobyt, hanácké soustředění vítězstvím v extraligovém zápasu. A Piotr, tedy otec světové jedničky, může být spokojen. Tady jsou zásadní čísla a statistiky. Na ESA zvítězila Renata Voráčová, jenže také na nevinucené chyby. No a těch bylo o 13 více. A to samozřejmě také promluvilo do toho konečného výsledku. Vítězné míče hovoří ve prospěch Renaty Voráčové a to je určitě pozitivní zjištění. Česká tenistka se vůbec nebála, hrála bez respektu proti světové jedničce a předvedla opravdu 18 znamenitých winnerů. Karolin, tak vaše hodnocení toho vítězného zápasu, kterým jste si zpestřila vaše soustředění v Prostějově? No, jestem zadowolona, że wygrałam dzisiaj, bo pierwszy mecz to po treningu, po długim treningu, także okej, fajnie było grać za Prostějov i, no, i mam nadzieję, że wygramy ten całą grupę. Vy jste nevypadala v hodně momentech úplně spokojeně, asi jste se necítila úplně nejlíp ve formě? No, trzeba být spokojný, trzeba po prostu spróbovat grać, vygrat to się vygra, přegrat się to trzeba trénovat ještě, żeby być jeszcze lepszym, takže dzisiaj próbowałam po prostu grać jak mogłam. Bylo to tím, že teď jste měla zápasové manko a dostávala jste se třeba pomaleji do toho optimálního tempa, prohrála jste dva úvodní servisy? No tak, trochę mi času trvalo, żebym się... No, ještě vpravila v ten meč, ale potom už bylo lepší. Jaký máte teď program? Nevím, či bude deble grala, může být, a potom bude grala v Thailandii exhibition, no a potom už do Austrálie. Díky. Díky.